Již 25 let dělá radost Mezinárodní festival adventních a vánočních zvyků, koled a řemesel s názvem Souznění. V předvánočním čase se tak v rámci této aktivity rozbíhá program na několika místech Moravskoslezského kraje. Program zahrnuje nejen koncerty a představení v krásných prostorách kostelů, koncertních sálů a dalších exteriérů, ale také výstavy, umělecká řemesla, ale i ochutnávku domácí i zahraniční gastronomie. Mezi místa, které se do dění zařadily, byly také Kozlovice, kde bylo vše zahájeno v sobotu 9. prosince v centru obce vánočním jarmarkem. Dneska tady máme vánoční jarmark, který je součástí festivalu Souznění. Festival Souznění vlastně už dnešním dnem dospěl do 4. dne, takže se právě nacházíme v Kozlovicích, které je takové tradiční místo a pevné místo v programu festivalu Souznění. A koná se to vánoční jarmark s volnou koledou, s obchůzkami. V sále obecního úřadu měli návštěvníci možnost zakoupit si výrobky s různými vánočními dekoracemi, rukodělnými výrobky nebo nabídkou domácích sýrů. Nechyběla také ochutnávka červených a bílých vín. S ukázkou, jak kdysi naše prababičky přali přízy, přijela i paní Marcela Vojnarová z Vendryně. Vlastně celý život chováme ovečky a kdysi ještě se vlna vykupovala, a pak to padlo, že? Takže zůstávala vlna a vlna se vyhazovala. To mi přišlo strašně líto, že tak úžasný přírodní materiál se vyhazuje. A tak jsem patrala ještě v obci po těch nejstarších přadlenkách, abych se naučila přijít. A našla jsem takovou a naučila jsem se přijít. A prostě využíváme vlnu nejen z našich oveček, ale třeba i z blízkého sousedství, z regionu prostě. A vyrábíme všelijaké možné předměty, i užitkové, jakoby ubrusy, koberce se dají z vlny vyrobit, ale oblečení, prostě cokoliv. Pro návštěvníky je zde připravená místní a regionální gastronomie od místních spolků, jsou tady taky ze Slovenska halušky, návštěvníci můžou ochutnat i něco teplého, i něco dobrého do žaludku. K zakoupení jsou zde taky krásné vánoční ozdoby, dekorace, takže určitě je z čeho si vybírat a je možno udělat radost a hezký vánoční dárek. Další doprovodný program probíhal v sále místního obecního úřadu, ale také na prostranství před ním. Představili se zde místní, ale i sbory z blízkého okolí. Jako první zahájil se svými koledami a říkadly dětský folklorní soubor Valášek z Kozlovic pod uměleckým vedením Petry Tkáčové. Po dechové hudbě se na pódiu v sále obecního úřadu představila také klávesová škola Lenky Lepíkové. Také valašský vojvoda přispěl vánočními koledami a písněmi. Temu kožuch valašský a bač gory z Podvazky.
Krásnými písněmi a hrou na kytaru obdarovali všechny přítomné i děti z pěveckého sboru místní základní školy. S vánoční tématikou také zaspíval a zahrála cymbálová muzika Ondřejníček. Z Oravské Polhory přijela i lidová hudba Beskyd. Jako host s vánoční tématikou přicestoval folklorní soubor Agape ze Srbska. My jsme komorný sbor Agape, přicházíme ze Srbska, z Vojvodiny, přesně z města Nový Sad. Dnes jsme se představili s vánočními koledami a s komornými písněmi. V podstatě komorný sbor Agape působí při Slovenskom kulturním centru Pavla Jozefa Šafárika z Nového Sadu. Je to prostě centrum Slovákov žijících v Novom Sade. Tak keď vystupujeme jako Slovenské kulturní centrum Pavla Jozefa Šafárika, vtedy náš repertoár jsou vlastně slovenské ľudové písně a už v tom adventnom období, ako by sme menili rúcho, vtedy sa stávame komorným zborom Agape a už vtedy na repertoári máme prevažne duchovné písně, cirkevné, vianočné koledy, čiže koledujeme. Chystali sme sa na vystúpenie, sa mi to videlo super, je tu veľa stánkov, veľa ľudí, veľa kadečo sa ponúka, tak ledve čakám si to ešte raz pozrieť pozornejšie. A co by to byly za slavnosti, kdyby se neobjevily tři králové? Na prostranství u obecního úřadu stvárnili příběh narození Ježíše, a to v podobě živého Betléma. O hudební doprovod se postaral pěvecký sbor Cantamus. Zakládající členové legendárních Nerez se zpěvačkou Luciou Šoralovou zahájili 25. ročník festivalu Souznění. Stalo se tak ve středu 6. prosince v hudebním studiu Českého rozhlasu Ostrava, kde zazněly nejznámější písně kapely, ale i nové skladby. Navrch nám vždycky těžký kámen a my jsme v koncích čím dál blíž. Navrch mám vždycky těžký kámen a my jsme v koncích. Hodnocení festivalu Souznění 2023 je z mnoha ohledek bráno jako opravdu superlativy vzhledem k tomu, co všechno jsme museli překonat. To už nejsou jenom různé nemoci, ale to jsou i různé vzdálenosti a taky sníh a led, který v prosinci tady v nebývalé míře v Beskydách napadl. A nejenom v Beskydách, ale ve městech. Všechno jsme zvládli a dokonce
si myslím, že i účast diváků byla velice pěkná. Rozšířili jsme program, a to takovým způsobem, že závěrečný nedělní den byl ve Frenštátě pod Hradoštěm a zároveň na Houkvaldech. Takže my si chceme i do budoucna zamyslet, jak dalece tu dramaturgii ještě ukočírujeme, protože festival Souznění už je čtvrtým rokem pětidenní. Takže naše trvání od středy do neděle, tedy v roce 2023 od středy 6. prosince do neděle 10. prosince. Myslím si, že všichni účinkující splnili očekávání a přinesli festivalu Souznění v té době adventu a hlavně pro diváky, posluchače. Velice pěkný program. Umělecká řemesla byla na vysoké úrovni, i gastronomie, takže já si myslím, že se svým skvělým týmem můžeme být spokojeni a hlavně teda věřím, že jsou diváci i posluchači spokojeni. Čtvrtek patřil komornímu souboru Area Ensemble, který se zaměřuje na interpretaci hudby historických období, a to zejména baroka a klasicismu. Co se týká účinkujících, každoročně už hledáme účinkující rok, někdy dva roky dopředu. A ti, co jsme chtěli, tak jsme získali, ti, co chtěli u nás vystoupit, vystoupili. A máme dokonce účinkující, kteří nám píší, volají a mají zájem na festivalu vystoupit. Takže vždycky ta dramaturgie se zamýšlí, aby tam byla nějaká novinka, abychom se neopakovali. Ale některé soubory, někteří účinkující jsou tradiční, většinou ty folklorní soubory, například Kozlovicí Valašek a Valašský vojvoda. Takže na jisté tradici lpíme, ale hledáme pořád nové tváře a co je nutno říci, samozřejmě ta dostupnost i finanční je zásadní, důležitá, ale většinou je to opravdu o tom, že musíme nějak společně souznit, což se daří. Festival Souznění pokračoval v pátek v Kunčicích pod Ondřejníkem, a to kapelou Tomáš Kočko a orchestr. U zrodu seskupení Tomáš Kočko a orchestr stály verše moravského básníka z Valašska Ladislava Nezdařila. Kapela svou hudbu pevně ukotvenou v moravské tradici koření folkem, rockovým nápřahem i metalovými riffy. Letošní festival Souznění byl 25. v řadě, to znamená, měli jsme malé výročí, půlkulaté, a nálada v týmu je určitě výborná, i když jsou všichni unavení a před svátky vánočními je to obzvlášť náročné, jak i v práci, běžné práci, tak i co se týká vyúčtování, a je prostě konec roku. Každopádně ročník 2024 připravujeme. Sobota patřila již tradičně Kozlovicím. Poslední pátý den 25. ročníku Souznění se přesunul na Houkvaldy a vyvrcholením byl koncert komorního sboru Nickel Band ve Frenštátě pod Radhoštěm. Zlatým hřebem mělo být i vystoupení Janka Ledeckého. Víte, letos těch situací, které nás zaskočily, opravdu bylo hodně. Člověk si říká, už mě nic nezaskočilo, ale zaskočí. Poslední den, neděli 10. prosince, ve Frenštátě pod Radhoštěm, bohužel nemohl celý koncert odespívat Janek Ledecký, což se mu stalo snad poprvé v životě, v uměleckém životě, z jeho kariéru. A my, kdo pracujeme s hlasem, s hlasivkama, víme, že ta hlasivka je pouze sval, a když to prostě nejde, tak to nejde. Ale Janek byl natolik seriózní, že odehrál asi dvě písně, povykládal si se zaplněným sálem v Domě kultury Frenštát a omluvil se velice jasně
naznačil a řekl, že to opravdu nepůjde. A my jsme rádi, že jsme i hned našli náhradní termín. A náhradní termín koncertu se vším všude v plné parádě bude vlastně novoroční koncert 3. ledna ve středu v Domě kultury ve Frenštátě pod Radoštěm od 19 hodin. Takže Janek Ledecký, band a Nosticovo kvarteto 3. ledna 2024 19.00 Dům kultury Frenštát pod Radoštěm. Jste zváni. V adventně vánočním pořadu zazářilo mnoho umělců, kteří měli jeden společný cíl – předat společně kouzlo Vánoc všem svým posluchačům. Tato akce má blahodárný vliv na duši návštěvníků v podobě jedinečných kulturních zážitků. Z úst organizátorů zazněl příslib na další ročníky. A již nyní začínají s přípravami a honí se jim hlavou nápady na povedený program, jako byl ten letošní. Z festivalu souznění Lenka Musilová –